Tak, vážení a milí diváci KellysTV na youtube.com, tady je Tomáš a vítám vás u druhého dílu mého cestování, a to Barrandovské terasy 2, co odnesl čas. Teď se jdeme podívat na něco. Tady máme první záběr na Barrandovské terasy ze spoda. Tak a teď se jdeme podívat na první plavecký bazén Barrandovských teras, který vzniknul v roce 1929 ve skále, a je to první plavecký bazén v Praze, železobetonovej. Nedaleko, když to vezmem, hned vedle toho je železniční trať a koridor. Oprava teda železniční trať a silnice Strakonická. Tak a pohled na Barrandovské terasy ze spoda. Tak a jdeme se podívat na inkriminované místo. Takhle vypadal plavecký bazén na dobové fotce někdy v poválečných letech. Tak a jsme tady, Barrandovské terasy a zdejší bazén. Tak vážení a milí, vstupujeme na místo, který kdysi bylo historickým centrem dění. Vidíte Barrandovské terasy horem. A teď stojíme na místě plaveckého stadionu Barrandovských teras. Když jsem tady byl v roce 2004, tak to bylo zarostlé. Je vidět, že to tady zkulturnili, protože jako pozůstalost je to dobrý. Takhle vypadá torzo bývalého plaveckého stadionu. Tamhle byly tribuny na sezení. Skokanský můstek. Tak, a tohle je torzo, který zbylo z plaveckého stadionu.